Já vás vítám u dalšího dílu naší sportovní Carlos Show. A když vám řeknu, že tady dneska bude zlej Kája, tak si někteří budou myslet, že mám blbou náladu, anebo že sem přijde nějaký můj tréninkový parťák, nějaký ostrý hoch. To jestli je ostrý hoch, to zjistíme za chvilku, ale zlej Kája je náš nejlepší český šipkař Karel Sedláček. Nejznámějšího českého šipkaře zná veřejnost pod přezdívkou Zlej Kája. V roce 2020 se stal historicky prvním českým hráčem, který získal statut profesionála britské šipkařské organizace. K šipkám se prý dostal náhodou, když se jeho kamarád chtěl zbavit šipkařského vybavení. Dámy a pánové, Karel Sedláček. Ahoj. Já tě zdravím. Já tě vítám u nás, Carlos Show. Můžu tady? Posadte u nás doprava, doleva. Yeah. Já mám velkou radost, že jsi dorazil, protože já jsem tvůj velký fanoušek. Tak to rád slyším. O mě totiž málo kdo ví, že já jsem šipky dlouho hrál. Celou střední školu jsem hrál, dokonce jsem se dostal do první ligy, hrál jsem za Katovy koně. Takže jestli tě někdy před 15 lety porazil mladý kluk jménem Carlos, tak to jsem byl já. Tak se přiznám, že to je nová informace pro mě teda, ale... Ale já šipky mám velice rád. A hlavně díky tomu, že jsem žil 15 let v Anglii a to je vlastně, nechci říct národní sport, ale je to tam velký sport. Naliju ti naši sportovní vemolici. Děkuju. A zrovna bych tím začal u těch nápojů. My tady máme Extra Fit, ale já jsem těch šipek proto vlastně jako kdyby nechal, protože jsem byl na té střední a už jsem rád sportoval a u těch šipek se hodně pilo. A většina kolegů, se kterými jsem hrál, tak říkali, já rok, ať se nenaliju, tak nemám mužku. Ale dneska už jste profesionální sportovci a vidím, že na těch mistrovstvích světa už se podává jenom voda a všichni se otírají do ručníku, že už je to opravdu braný jako profesionální sport? Tak samozřejmě nejenom, že to je braný jako profesionální sport, ale prostě je to profesionální sport. To znamená, že člověk, když se jde zaházet opravdu do hospody na nějakou, řeknu, ligu nebo nějaký turnájek, tak to pivko opravdu k tomu patří a člověk si to dá užít a je o to tak nějak zvyklý. Neměl jsem to, měl jsem to úplně stejně, když to řeknu. Od začátku člověk se chodil prostě do ty hospody pobavit, takže ty šipky k tomu patřily, ale tohle, to, co se teďka děje, tak je prostě už úplně zas někde jinde. Úplně někde jinde. No v Čechách ještě pořád na těch turnajích se jako kdyby hodně pije a v Anglii o tom vůbec nemluvím, ale už v té době, kdy jsem hrál já, tak se v Čechách už se plno lidí celkem slušně živilo tím, že ne na všech turnajích byly peníze, ale jednou, dvakrát za rok tady byly turnaje, kde hlavní cena byla škodovka, tam třeba frajer to vyhrál 4x za sebou, po každé jí prodal, aby nemusel chodit do práce. Tak takhle se tady lidi dřív živili. Já už to dneska nesleduju, ale to takhle, chodí to dneska v Čechách taky tak, že ty kluci objíždějí turnaje a sbírají ty ceny? Tak určitě chodí to tak. Ve finále nejsou třeba ani tak turnaje o věcné ceny, ale samozřejmě jsou tam nějaké kačky a když je člověk šikovný, tak si je schopný jako přivydělat slušně i tady v Čechách. No nějaký kačky, mistrovství světa, tady se hraje v Anglii, tak tam je 500 000 liber. To je jiná liga. Takový člověk přivez domů 15 milionů, to je asi dobrý, ne? To je taková fakt jako velký sousto, už velká meta. Ty jsi dokonce porazil bývalého Angličana mistra světa v jednom ze svých zápasů profesionálních, ne? Porazil jsem už ho třikrát, Ruba Krose. Třikrát? Pozor, já jsem... Ty jsi jednou hrál s mým oblíbencem MVG, já mu taky hodně fandím z těch světových. Jaký to je zahrát si s takovým bláznem? On to hází opravdu neskutečně. Pevně běhá husina po rukách, když to slyším. Hele, je to skvělý, protože on je prostě, jeho přístup k těm šipkám je úplně neuvěřitelný. On neodflákne jedinou tu šipku k tomu terči. Před tím zápasem se s tebou i pobaví, řekne ti něco málo, i když je takový méně přístupný, ale něco ti řekne, ale jak se přijde k tomu terči, tak prostě úplně vypne a je to prostě mašina, fakt zelená mašina, doslova, jak se mu říká. A je prostě, chce ze sebe dostat co nejlepší výkon a doslova tě tam rozbitu toho terče, takže to je jako na něm opravdu obdivuhodný. A to jako ne, že ty bys to hrál vůbec špatně, pojďme se podívat, ty to hraješ a zavíráš ve stylu, to jako to je hodně velká paráda tohleto video. To win in style. And what a way to win that is. Karel Sedláček's dream debut at the Players Championship finals continues and a dream end to a dramatic match. A 6-5 success sealed with a kiss and sealed with a 160 checkout for Evil Charlie. Karel Sedláček and Evil Charlie. Evil Charlie. Kde se to vzalo tohle ta pomluva, že seš
Zlej Kája. Prosím tě, vyloženě, je to třeba 15 let, možná 17 let zpátky, už ten čas docela letí, na turnaji jakoby republikového charakteru jsem tam porazil jednou kluka dvakrát ve čtvrtém kole, že jsem mu zavřel, což v té době opravdu byl jako dobrý počin, protože už když zavíral z pátý, šestý, tak bylo jako nádherný. Ale to čtvrtý se viděl třeba jedno za turnaj, někdy ani to ne, já jsem v jednom zápase mu zavřel dvakrát a někdo tam zařval, to je Zlej Kája. A prostě se to chytlo a od té doby se toho držím. Jaký jsou tvoje nejlepší zavídečky? To čtvrtý kolo, dvakrát? Čtvrtý kolo je takřka už, dá se říct, běžný. Na těch turnajích, co jezdíme hrát, prostě tak kolikrát potřebuješ to čtvrtý kolo, aby vůbec se dostal na tu možnost zavírat. Ale ráno upozorním, to je 501, ne 301. Je to 501. 501, čtvrtý kolo, to je velká frajeřina. Vysněnou devítku, v jednotlivcích na ně ještě teda čekám, jako na turnaji. Mám 12 náběhů jakoby při tréninku, tu poslední šipku jsem vždycky minul. Trefil jsme to úplně kuriózně v turnaji dvojic, tady přímo na českém poháru, kde teda já jsem vykopával 180, kolega hodil 180, já jsem 141 zavřel. Inkasovali jsme to 50 tisíc korun českých tenkrát. No tenkrát je to asi 3 roky zpátky. Ale super počin, to je taková zase jako kuriozitka v těch dvojicích. Ale jako v jednotlivcích se mi to na stage ani na těch menších turnajích ještě jakoby nepovedlo. Ale musím tě teda pochválit za skromnost, protože každý jiný šipkař by řekl, na tréninku jsem to párkrát dal, ale na turnaji ještě ne, ale ty vlastně říkáš, že ještě na tréninku prostě byly náběhy, že jsi to nepovedlo. Já jsem takovou haluzáckou, ale prostě pěknou, abych pěkně přihřené, tak to fakt... A zrovna ten MVG, o kterém se bavíme, ten je tím známý. On to tam na tom mistrovství světa hází a ne, že to stane jednou, za ten turnaj to tam snad 4x, nebo kolikrát jsem ho viděl, že to tam hodil, jo? Dokonce se mu povedlo, ale to teda nedotáhl do konce, ale hodil 17 perfektní šipek. On zavřel devítku a ještě pokračoval dvouma 180, nebo 180, 184 a znova zavíral 144 a až tu poslední šipku minul. Takže to, kdyby se mu povedlo, tak by vstoupil už do dějin úplně a že to je takřka, troufnu si říct, jako nepřekonatelný. Ne, já teda, o mě to málo kdo ví, ale já šipky úplně miluju. Já bych si tady s tebou o tom mohl povídat celý den a možná by to někoho ani nebavilo. A hlavně my tady máme druhýho hosta, který už přišel asi o 3 hodiny dřív, čeká na baru, takže já se ho pokusím sem pozvat co nejrychlejš, než bude pozdě, jo, protože on už tady za chvilku bude slyšet přímo od baru, protože já samozřejmě, tady si někdo šipky musí hodit. Já jsem zrovna po operaci ramena a taková čest, že jsem si mohl hodit s mistrem, tak proto je potřebu nějakého soupeře a protože ten sport vzniknul jako kdyby v hospodě, tak do toho ví o hospodě víc, dámy a pánové, než Richard Genze. Jeden z nejznámějších českých komiků je úzce spjatý s Michalem Suchánkem, je i tanečník, herec, zpěvák nebo moderátor. V současné době improvizuje na obrazovkách televize Prima v pořadu Partička. Přestože z něj chtěl mít otec fotbalistu, vystudoval taneční konzervatoř. Hostem Carlos Show je Richard Genzer. Já tě u nás vítám. No, tak Carlos, ahoj. Omlouvám se za to 3hodinové čekání. To je v pohodě, akorát vám, že... Mě to nadělil covid, teďko na ní to úplně dobrý sezení, moje tady jako takhle. Aha. Super, že máš tady ty dietní věci a sedím tady já, vole. Teď se chci zeptat, jestli chceš přinést něco od baru, anebo ne, jestli nepohodneš naší sportovní vemulici. Hele, na rozstřel ti dám sportovní vemulici teda. Neboj se toho, ochutnej to aspoň. Od tebe, když to pochválíš, tak to není bude... Není to nějaký kouzelný nápoj, abych nevypadal jako ty? Ne, to ti právě spraví ty komidový ty. Dobrý, jo? Ví. Tak počkej. Jo? To mám rád, když to pochválíš, milý, jako geně, tak, dobrý to, je tak to je fakt jako dobrý. Já bych se to musel vykoupat. Teda dobrý, to je vesel. Hele, aby jsme tady nebyli moc zdraví, já když jsem sem šel, tak mě jeden nejmenovaný kamarád zastavil tady na náměstí a říká, ty tam máš geniu. To musí jít tenhle ten dort, a když mu ukážeš, on už bude vědět, o co jde. Nevím proč. Neřekl mi k tomu nic víc, ale mám ti dát tenhle ten dort. Jo, to už vím, děkuji moc krát. Jo, tak tady... Děkuji moc krát. Já si kousnu oku, až mám diabetický záchvat. Aha, tak... No ale, děkuji moc krát za dort, snad to vydrží do Vánoc. Víš co, já nebyl rok v práci, tak mám pro děti dárek. Jo, tak... No, abych tě netrápil jenom tou vemolici. Já jsem si proti zlýmu kávy strašně chtěl zahrát šipky, jo. My jsme tenhle ten plán, teda ten díl dlouho plánovali, protože já fakt šipky miluju. A zrovna přijde po operaci ramene. Takže já potřebuji, aby ty jsi ho vyzval v šipkách.
Já ho vyzvu, já s tím nemám jediný problém. No, ale akorát, já že já bych držel tu šipku a on házel ten terč. Já mám problém v tom, že on by tě asi z nejvyšší pravděpodobnosti, nebo možná porazil. Ten mě porazí, když bude házet nohou. No a tak mu to trošku stížíme. Holky, přineste mi sem nějaký tupláky, ať se tady Geňa cítí jako doma. Nepoplite to. Si myslíš, že tohle to mám doma, vole? Nepoplite to tu s vodkou Geňovi a tu bez vodky s limu kávy. Nechlastej to hned, ještě vydrž. Budeme hrát šipky, jo? A vždycky je výhoda, že jo, když to zavídáte na ty tři kola, tak v těch šipkách začínat, jo? Tak ten, kdo vypije tu pláka dřív, tak ten začíná, aby měl tu výhodu. Super. Super. Takže já se zbudím ve 4 hodiny ráno a budu do 7 hodin čůrat, vole, protože tohle to vypiju. Mám šipky. Mám ostrý šipky. Nádhera. Chtěl jsem požádat někoho z publika, protože nemáme stojan, aby nám ten terč držel. A protože publikum nemám, mám tady nerose, tak nemůžu dát na výběr neros, musíš nám i držet terč. U Káji bych se toho nebál, ale Geňa bude házet to potom, je tu pláka. To je úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Tak tohle... Myslím si, že ještě budeš rád vzpomínat na včely, vole. jestli se postavíš tady za ten... za ten den, musíš to držet 20 nahoru a prsty bych se dal taky co nejdál, asi, no. Ještě počkej, já jako bývalej, malinko bych to zdvihnul, malinko doprava z tvého pohledu doleva, to natoč. Kájo, je to takhle správně? Takhle zhruba, tak. Šipky nechám u sebe, my to odstartujeme. A ten, kdo vypije tu pláka první, tak hází první 3 šipky. A kdo hodí víc, ten vyhrá. Já ti dám asi takže, tu pláka ready. Já se jenom bojím, že až budu, když tohle to vypiju a budu hrát, že zabiju ten stojan. No, a ještě teda řeknu, a kdyby spil jako kdyby moc pomalu, tak on může házet dvakrát. Jo, protože když bude házet první, takže budeš muset... No takhle to je. Jo, když mu to bude trvat, tak ty máš o šipky navíc. Sleduj sedláčku. Hele, tak pojďte s náma. 3, 2, 1, start. Ty jo, Geňa, velký profesionál, pozor. Ty vole. Já jsem pil moc vody, ty vole, špatně. Počkej, to jsem tě teda přecenil. Tohle jsem od tebe nečekal. Ty k tomu máš ještě žrát ten dort? Ty vole. A Geňo, hážeš. Tohle jsou šipky, sedláčku. Ty vole. 6. 2x13. Oh yes! Ty vole, 4, no. Máš to pít, to nemáš, tak hážeš dál. Počkej, tak to je dobrý. 53, 59, hážeš. Počkej, tak já počkám, až něco naháže. Sedláčku, budu tvůj první neúspěch. Ale si on to fakt asi už někdy hrál? Ty vole. 70. Vem to, vás počít. 12, 4. No dobrý je to. 83, 95. Tak ještě 3 ti nechám. A! No, 7. 12. A to už stačí. Nepočkej, vole! 130. Háze. Máš 130. Konec. Konec, tam už se nepočítá. Počkej. 149. Ježišmarja. Tak to máš velký číslo. 149, kamaráde. 149. Máš na to 3 šípy. Tak to chlapci nedám. To se přiznám rovnou. Tyhle. Promiň, dobrý. Ty jsi blíž, jsi možná lidi, jsi blíž. To víš, to nejsou šípečky, víš, takový. To neletí nikam. Třebu tu 20. No, necháme hodit ještě jednou, asi ne. Jo, to byl tréninkový. Ještě jednou, sedláček, je to jenom shoda jménu. To je nějaký dvojník. Ne, otočí terč. Aspoň to šede jedno. Ale furt to není 149. Není, má porazil sedláčka. Ale nekompromisně. Porazil jsem sedláčka jenom díky chlastu. Já ti děkuji. Ty už jsi celý spocenej na Rusu, co ti je, ty vole? Geňa je velký profík. Buď rád, že jsi to neviděl za tím terčem, ale tady se odehrávaly strašné věci. No. Ale měli jsme to pod kontrolou celou dobu, samozřejmě. Jaký z toho plyne po naučení? Umět chlast, to se někdy vyplatí, že jo? No, takhle to je, no. Já si pamatuju, víš co, já měl takový těžký dětství, já si pamatuju, já to mám od mala vlastně. Já si pamatuju, když jsem byl malej, tak se mi do dneška v puse mísí chuť mateřského mlíka a ferneta.
Že matka asi musela pít, když mě vychovávala, takže jinak to nešlo, že ještě nebyly Lexaurin a Neuroli, že jo, tak krátce byl Fernet. Takže celý život to máš takhle s pitím? Ne, no to nemám takhle, ale někdy to omezím, někdy ne, ale jako je to už slabší, jako už jsem starší člověk, takže je to slabší, ale tady to jsem musel dát. Tohle. To jo, pecka. Jsou přece jenom ještě některý šipkaři, který se rádi napijou, anebo už tam nikoho takového neregistruješ? Jako registruju, jako i ty, hlavně ta starší taková sorta těch jakoby anglických hráčů, který celý život byli zvyklí si to pivo taky u toho dát, tak samozřejmě si v tom zákulisí to pivo dají a pak doma má hrát. Oni totiž fakt vypadají, jak by zrovna vylezli z hospody, že jo, ten s tím mohikánem a no. Tohle to jsou takový hospodský typy, že jo, tak oni to zvládnou. Peťa Vrajdu konkrétně, jo, jasně, no, je to, tak u něj ta image je prostě jedinečná samozřejmě, on na ty image si vybudovali hodně, ale samozřejmě i tou kvalitní hrou jeho, jo, je to už prostě taky mistr světa, tomu taky nikdo nesmázne, takže je to prostě. Hráš ty někde šipky takhle vzpůsobě? Jaký vypadá? Já jsem hrával šipky, jako. Samozřejmě to ještě nebyl takový známý sport, že jsme se o tom bavili a samozřejmě ta televize tomu dala jako opravdu jako jiný nadhled těm šipkám, že to je a už tam jsou jako nějaký peníze a už se dá, to jsem chtěl, jestli bys mi nepůjčil prachy, já už nebyl rok v práci. A já už jsem mu půjčoval na baru. Jsem tady velmi si stál všechny. Samozřejmě, jestli mě nechceš koupit do ortu. A takže jako mám to rád a hrával jsem to. Hrávali jsme to s Danem Landou hodně. S Danem Landou, no. Já jsem jako házel lehce, on byl jako vzteklejší, ale no, zavěřím, on je když jsme dělali krysaře tenkrát, jak jsme to hrávali v Kaliku, jak jsme hrávali šipky vždycky po představení každý den. No, lehce vzteklejší, no tak ty si máš zkušenosti, ne? Suchoš, ten je taky vzteklej, jak svině, ne? S ním. Tak Suchoš je, my mu říkám, nasraný šedivý dítě, ale ale já jsem jako sportoval vždycky celý, dneska to tak nevypadá, jako jo, tak, takhle to nevypadá, dneska to ze mě udělal kovič. Ty jsi vlastně tohle. Originálně baleťák, že jo, já jsem si kvůli tobě vzal bílý sako, ten balet, jo. Já jsem si říkal. Jo, naposled jsem tady to sako měl, když tady byl Suchoš, víš, že to mi říkal, ty vypadáš jak nevěsta, tyvo. Říkám, já chci udělat dojem, tyvo, vy mě tady. Takhle to nějak vypadá doma, když nezavřu okno, jako mi tam lítají záclony, ale to je v pohodě to. No to dělá skvělou reklamu Benhartu, který mě oblíká. No, takže takhle to je. A jako jak jste říkali o tom, že vlastně šipkaři si občas dají pivo a pak jdou jako hrát, tak u herců je to stejný v podstatě. Taky si dají občas pivo. No, já myslím, že jsem neviděl ještě střízlivýho herce, s kterým jsem hrál, ty vole. No, a oni pak hrajou různé hry. My jsme tady třeba měli Sokola od vás partičky, no. Který s váma hrál, a ten říkal, že taky genial si někde ožral. On nám usnul. A my jsme byli na horách a my jsme se ho snažili vytáhnout na kopec. A vždycky jsme byli v půlce, tak on nám sil dolů, my jsme ho nemohli vytáhnout. Ale pak jsme si uvědomili, že ho můžeme namířit na různý terče, bylo to celkem prdel. Celý odpoledne jsme s ním trefovali různé věci, takže ze mě byla taková jako bowlingová koule, ale měl jednu dírku. Takže si prej jezdil ze svahu. To jsou pomluvy, Karlose, to jsou pomluvy. Já bych tomu taky nikdy nevěřil, no. Jsou pomluvy. Já vlastně poprvé v životě, když jsem tě potkal ve Špindlu, tak já jsem tě ani neviděl, jenom za sebou slyším, Vémolo, chceš do držky? No, tak jsem se otočil. Tak samozřejmě jsem se nestihl schovat za sněhuláka, ale tak to já bylo. Jsem se zvámil s Genějou na Zvědějou. A my jsme byli takhle domluvený, že my přijdeme a ti hned nakouzím, on tě trefí šipkou mezi co, já zautočím na Varlata, vole, jdeme domů. No, tak dneska by to asi šlo s tou jednou rukou. No. Vás vůbec, já už jsem tady z partičky měl tři a pokaždé, když tady někdo je, tak mě slibujou, že si mě tam pozvou jako hostání, asi jsem zvolil na běžícím páse. Mě by se tam tak líbilo s váma. To já vím, ale no, ale to zase nemůže dělat každý, víš co. To je fakt, no. Nemůže dělat každý. Ach, ne, tam je to dobrý, ale tam jako vždycky říkáme, že když to uděláš dobře, tak je to dobrý, a když to uděláš blbě, tak je to taky dobrý. Tak je to lepší. Tak je to na dlouho, ne? No a vždycky říká Sukoš, hele, lidi mají rádi párty, vole. Kvůli tomu, protože se rádi dívají na formuly, nebo na skoky na lyžích, že se vždycky někdo rozmlátí, tak proto mají rádi tebe jako v párty, jak vždycky vyhořím, že jo? No, tak. To je. Vy to asi budete muset natáčet hodně dlouho, ne? Protože v těch show se hodně stříhá a jenom ta závěrečná hra párty, ta trvá asi 2,5 hodiny, plus to prostříhání. Ty než to uhodneš všechno. No, vždycky. Tak já vždycky je párty, já hádám, pak zbudíme obecenstvo a už je konec a jdu domů, tyba, že jo? Tak takhle to je. No, dobře, ale teď mi vysvětli, když je někdo mixér a veme si rohy, vole, a plášť. Tak to přeci není mixér, máš doma mixér s rohama a s pláštěm, nemáš. Ale tak to já neznám, neznám ty pravidla. Neznáš mixér? No mixér znám, jo, ale jak to je úplně s těma vašima převlekama? To vymýšlíte za chodu všechno? Ale to je všecko jako během a už tady měl ty lidi a to je prostě improvizace nějaká, kterou taky se jako nějakým způsobem naučíš a
je to všechno jako ve vteřině a musíš vždycky se nechat víc tím druhým, protože já mám takový, na to takovou poučku, že když se tě někdo zeptá, kolik je hodin, a ty mu řekneš 3/4 na 80, tak je to nesmysl, někdo se zasměje, ale on měl připravený for a už to nejde, takže ho musíš vyslechnout a jít mu vlastně na ruku. Tak to je asi jako, tak, jako celý. To je vlastně jako manželství, která říct. A jsou třeba nějaký... Když tě sedou, tak musíš jako... Poslouchat. No jasně, no. Poslouchat. Manželství, jestli bavíš o manželství, tak já zásadně poslouchám. Nevím, jak to máte doma vy, ale já poslouchám. Já to mám úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Já už s ní nejsem. Jo, tak ty jsi úplně, ty jsi na tom nejde. No, nechal, vzal jsem si bicí, nechal jsem tam dům. Ale to já mám větu, ale to já jsem to říkal už to. Já mám, no, o tom se nebudeme bavit, o těch rozchodech. Počkej, ale větu mám skvělou větu. Rozvod, až jsi citlivý, že jsi rozbrečel. Jsem citlivý. Dvě hodiny, že jsi brečel. Ale, ty vole. Ale když jsme z mojí, říkal, Sukoš vždycky říká, tohle to kdyby vymyslel Verich, tak je to všude v hospodách, jako když už člověk jednou je. Říkal, a že jsi to vymyslel ty, tak to nebude nikde. Jo, já jsem vymyslel větu, ty že? My, když jsme s mojí paní spolu chodili, tak jsme bydleli u mě. Pak jsme se vzali a najednou já jsem bydlel u ní a vůbec jsme se nepřestěhovali. Jo, to dává velkou... To dává velkou logiku, no. A vždycky na tohle to tleská jenom ženský, ty vole. Jo. Jo. Prosím tě, hráš ty někdy něco jako kdyby vážného, nějaký normální role? Ne, normální? Normální, no, asi neví. Ale jo, já jsem hrál jako, tak jak jsem nehrál moc, já jsem tanečník, já nejsem herec, ale hrál jsem ve dvou filmech a tam to jako byly vážný, jako role, no vážný, no, takový divný, ale hraju, ale no, nevím, než mi překvapil touto otázkou, ty na mě zničila, ale... Mě jde třeba, dokážeš ty dělat něco jako kdyby třeba normálně, nebo u toho rozvodu, když ty tam přijdeš a soudce, ty vole genia a všichni se nesmíjou. No jasně, no, počkej, kvůli tomu jsme se ještě nerozvedli. Aha. Já tam akorát nejsem v tom baráku, vole, ale... Aha. Ale jako jo, já jsem jako někdy vážný. Když třeba jedeš večer domů a... Tak si říkáš, ti řekne 500 pade, vole. to potom... Tak jako zvážním, ale... Ale ono to, takhle máš škatulku, jo. To je stejný jako ty, to bych chtěl každý do držky, s tebou se chce každý zahrát čipky a mě říkají kretene, řekni vtip, vole, jo. Takže to je, takhle to je prostě celoživotní věc. Víš, jako, že to je, jak ty, to nejseš vlastně ty, jo. Ty jsi třeba taky hodný, si myslím, člověk. No, naprosto. Já si to myslím, ale nejsem o tom přesvědčený, ale... Ale jemu se třeba říká zlej Kája, ne? Zlej Kája. Ale já s tím seděl tam, zlej Kája? Takhle vypadá zlej Kája? Ten k tomu přišel jak slepý kouslím. No jasně, zlej Kája to mi nepřijde. On by přišel no, jako... Ale ty si k těm šipkám přišel slepý jako kouslím. Já jsem slyšel, že vlastně tvůj spolužák se zbavoval šipek a tak ty si začal hrát. Úplně náhodně, fakt náhodně. Říkal mě, hele, já nedlužil mě pade tenkrát, to jsem byl na základce snad ještě, nebo možná, nevím, 10, 11, 12 roku. A on říká, hele, já mám doma terč a šipky, nechceš to? Říkám, čemu mě bude terč, jo? Jsi blázen nebo co? A tak mě to ukázal a říkal, no tak já si to vemu. Hodil jsem to do kouta, ale asi za půl roku jsem to prostě tam pořád o to klopejtal. Tak jsem do pověsi říkám, to je dobrý, co to jsme hrávali, když jsme byli malí, takový tam na to na dveře jsme házeli. A nesel no, tě třeba, že jsem nezboval kopačáku, kde jsme dneska mohli bejt, viď? Karlosi, já jsem samozřejmě fotbalem prošel jako každý kluk tady na dědině, že jo, když, takže já jsem se chytal, já jsem už někde, já nevím, až do dorostu jsem chytal, jenže trošku jsem nenarost, tak potom už mě to moc jako ani nebavilo. Ale já jako, co se týče sportu, tak dělám snad úplně vše. Já vždycky říkám, já na co šáhnu, to mě jde, takže no. Já s tím nemám problém. No, že co děláš, to děláš pořádně, víš. To já znám, když jsem sám doma. Na co šáhnu, to mi jde. Jo, hele, já na co šáhnu, to mi nejde, tak šáhám jenom na to, co mi jde, protože to zápasení. Ale vyčítám to svýmu tátovi dodnes. Říkám, ty mě nosíš do toho zápasu v 6 letech. Kdybys mě dal na fotbal, tak jsem dneska mohl být bůh ví kde, že jo, nemusel jsem tady. No, na Karlosu ale, a mátě lidi za peníze. Ale v tomhletom věku už by si byl asi v nějakém studiu sport a za hostem Cíglem by si byl říkal o fotbale. Jo, ale je škoda, jo. Je škoda, že jsi neměl kamaráda, který říkal, ale zbavuju se Porsche, nechceš toho, vole. To by asi bylo... To je dobrý v tomhle tom, že mě dneska je 2,40 a vlastně před rokem jsem teprve tu kariéru jako nakopnul těch 30. Oproti tomu fotbalu, když se budeme třeba bavit. Musíš zkušet mi pro pivo, mě pěta pade, vole. No, ale ty zmínil ty Poršáky, tebe jako kdyby auta baví, ale... Ale mě moc auta nebaví. No, teď už má žena, ne? Všechny? Nebo... To ne, to je hodná, to ona je v pohodě, ale mě bavily motorky. Bavily mě motorky, ale pak jsem dostal strach a tak jsem všechno prodal, zůstal mi jenom skútr. Ale pozor, mám skútra, 300, s velkýma kolama a mám tam Wayfug, jsme si koupili se Sukošem, Leo Vincent.
vejfuky. Takže ty, když jedeš někde, tak to vypadá, když jede frajer po zadním kole, vole, na Husqvarně, vole, jak on přijde tady ten homosexuální messenger, vole. Jenom to dělá randál, ty, vole, jinak to vůbec jako nejede, ale. Dělá to ale takže to mám jako rád a jezdili jsme na motorkách, jezdili jsme s kamarádama do Chorvatska, měli jsme jako i gang motorkářskej, jmenovali jsme se Růžový Fíží, ale to Fíží, to nevíte Fíží, tak to měl vod takhle vždycky. Hele, takže tady se jenom potvrzuje to, že jak jsem říkal, že už sedí a 3 hodiny chlastá na baru. Či my jsme tady předtím natáčeli motorkářský díl, on to má celý naposlouchaný a teď jenom o těch motorkách, ne? Není pravda, to on už tady sedí 3 hodiny na baru a my jsme mluvili o Dakaru a tak víš co, byl jsem pozvaný, vej. Mám večeři, ještě si odnesu stoličku. Ale jen povídej o těch motorkách, my to střílili do toho prvního dílu. Ne, já to měl jako rád a pak jsem se začal bát jako strašně. A hlavně jsem se ještě jako jsem se vymás jako dvakrát jako divně. Na tom, tak jsem to potom jako dal k ledu. Ale nejhorší bylo, když jsem z té motorky vypadl a letěl jsem někam. Byly Velikonoce. A letěl jsem vole do pole a volám, já říkám, musí pro mě přijet sanitka. Já mám asi zlomenou nohu, ale mě to zulo, tu jednu botu, takže jsem chodil po Strništi a ono to přece jenom bolí, ale nic mi nebylo, jako, no, tak to bylo jako zvláštní, to jsem jako pokulhával, ale jinak dobrý. A papíry ještě furt máš? Ještě papíry mám. Papíry mám. Dokonce žádám na hlavu, ale papíry mám. Jo, no ale ty seš v tom pití velký profik, my tady máme video, že Geňa to vždycky zvládá všechno bravurně. Aha, tak to zrovna nebude to video o tom pití, ale nevadí, no. Dobrý, zastavte to na chvíli. Tady je vidět ta naše sehranost s Rejžou. Jo? Já mluvím o chlastnou, tam dá palačinky. To ty určitě, jak je teďka to špatný covidový období, tak ty jsi mu řekl, ať ti udělá reklamu. Ty jsi skoupil kiosek, víš? Ty teďka prodáváš kiosek, palačinky. Kiosek byl, ale já jsem do práce jít nechtěl, ale matce došly prachy. Takže jsem musel. Takže teďka, kdybyste někdo chtěl libovou palačinku, kde pak to máš? Je to máš tam, obřevoznej ten kiosek? Ale není, je to v Žernosekách, my tam děláme přístav novej a tohleto. A samozřejmě je tam Nutella, a banán, jahoda, nebo banán, nebo jahoda. Kdo chce s džemem, naděli mu jahodu, protože nebudu se dělat s džemem. No a je tam, takže jsem si udělal jako stánek a dělám to tam a... Jako je to dobrý, prodáš sice málo palačinek, ale hodně se fotíš, tyhle, takže to takový krásně. Musíš už to mát za ty fotky. No jasně, no. No nic, takže Geňa má svoji reklamu na svůj nový kiosk. Geniální. A všichni, kdo máte chuť na palačinku, doražte tam a pusťte mi ten chlast, prosím vás. To už je opravdu samotný závěr. Všichni jsou v pohybu, aktivně se baví. A my, když uvidíme Richarda, tak tady už je to jednoznačný. Konec. Ztráta, zmar, zoufalství. Co k tomu říct? Nějaká slova na závěr? Já nevím, já z toho, co jsme dneska viděli, tak já si myslím, že to není problém toho jednotlivce, ale že to je problém systému a jak práce s mládeží. Že na tohle by se mělo myslet, pracovat s mládeží líp. Ano, ano. Ale tohle byla věc. Tohle byla věc, která mě strašně jako bavila. A my jsme kdysi, to bylo pro Českou televizi a to bylo něco a udělat jako... To byla elektronická tuška, no, to bylo trošku vytržený. A jako tady měl volný prostor. A nejednou já jsem to viděl celý. No jasně, a teď to je takový, a fakt jako, já jsem moc jako, nějaký věci jsem nesměl, nebo to, a tohle to je fakt jako povedená věc. Jako, což já jako neříkám, jako to říkám jenom o svých dětech. A oni jsou blondňáci, ale to je jedno, ale... A to je fakt jako, to byla elektronická tuška jako v ochlastu a já to vždycky jsem jako nějak s tím spojovaný, když to není kolikrát pravda. To se povedlo jako hodně. Já si vždycky ptám všech herců a ty toho máš tolik, těch debilit, nebo jak to prostě říct. Díky moc, díky. Která je podle tebe jsme si do voka, nejpovedenější věc? Co tě nejvíc baví? Ale co mě nejvíc bavilo, bylo tele. To je moje nejoblíbenější. Bylo tele. Jsem miloval. Dneska, když se na to díváš, tak je to samozřejmě pravěk, jako jo, nějak udělaný. Ale tenkrát, tenkrát to bylo jako jinak. Tenkrát se řeklo jako soulož, nebo já nevím, jak to mám říct. A bylo to jako strašně jako závažný a lidi se křižovali a tohle. Dneska se to říká ve zprávách, že? Takže už to vlastně nemáš koho šokovat. Ale tele bylo pro mě, si myslím, jako opravdu... nejvíc. Tím, že jsme si vymýšleli postavy, parodovali jsme tu televizi, byla to věc nějaká nová, i když jako to bylo obšlehlý z Německa, OK, nebo tyhle ty všichni si dělají parody na to, tak to mě jako opravdu jako bavilo. Bylo to teda krutý, že jsme to
pondělí, úterý, středa točili, čtvrtek, pátek, sobota jsme to psali a v neděli se to připravovalo, jo, takže potom jsem vlastně měl dceru a ona se narodila a dělali jsme to 7 let a najednou jí bylo 6. Jo, takže to jako ten, víš, jak to je, jak to frčí, ale tohle to mě asi bavilo fakt jako nejvíc. Tohle na tom já jsem strávil mládí, to no. Se mě strašně líbilo, to jsem tam byl ještě na základce, když jste to točil. Super, takže ty jsi se bavil na základce, já byl v práci, ne? Jo, tenkrát se ještě do školy chodilo. No jo. A já jsem tenkrát to tele tak miloval, že mě máma snad koupila, někde šli jsme do divadla, oni tam měli nějaký představení v divadle. Ale oni se tam u toho stolu tak ožrali, že vůbec jsem nevěděl, o čem to divadlo je. Vy jste tam normálně seděli. No já jsem tam byl se svojí mámou. Ne, ty jsi nechlastal s mojí mámou. Já jsem seděl v divadle, abyste měli představení, abyste měli hrát, ale já jsem normálně zaplatil ty 200, nebo vy jste se tam jenom ožrali. Vy jste se na tom pódiu jenom ožrali. Už počkej, tak to nevím, co to bylo. No, to já taky už ne. Ale nevzala tě ona jenom do hospody, ale ti jdeš do divadla. Je to dost možný, jo. A strhla mě 200 kapesky. 200, vole, to dám tady těm kluku. Strhla mě 200 kapesný. Ty vlastně, ty kromě toho, že Genia teďka pracuje v kiosku, tak ty máš sklad nebo kancelář, taky nějakou ještě práci, jako kdyby k šipkám. Vy tam sice vyděláváte nesmyslový šipkaři, ale když jsi v práci, jak jsem slyšel, že někde máš na dveřích terč a že lidi musí klepat, aby se netrefil šipku, jako třeba Nerose tady, nebo... Jo, jak tak to víš, story? To víš, no, tak samozřejmě, když mám tu volnou chvíli náhodou někdy, že jo, tak mám šipky terč na dveřích a hážu a ty lidi tam čekají pěkně za těma dveřma, až právě slyší ty tři odhozený šipečky, tak... teprve jako zaklepou a vlezou dovnitř, aby tou šipkou nedostali. A už jsou takhle opravdu naučený, jo, takže... Ještě pro mě, protože, jak jsi říkal, tři hozený šipky, že čekáš. Každý sport má nějaký zvuk, jo? U vás je to jasně. Jo? Ale každý má to. Ale to je magický fakt... Ten dopad ty šipky do toho systalového terče. Fakt zvláštní zvuk, který ví, že to jsou šipky a ničím nejde nahradit, jo? Jo, jako páva to... Páf je jasnej, vole, to poznáš, vole, auto poznáš, ale tady to jo, je fakt to je naprostá pecka. Já právě nedokážu pochopit, že dřív jsem ty jako kdyby šipky hrál. Ty když teda seš v práci a hážeš a něco ti vyruší. My jsme totiž měli hospodu, já jsem tam měl šipky, já jsem mám hotelovou školu, tak jsem v ní pingloval. Já jsem začal hrát šipky, nedej bože, aby někdo na mě zavolal. Jo, nevněbej, za chvilku mám zavříno a nedokázal jsem se od toho trhnout. Takže když se do toho člověk ponoří, tak asi těžký, ne? Přejít zpátky k práci. Uprostřed tréninku. Tak jako, dá se říct, že umí ani tolik ne, ale... No tak jsem zapomněl, já jsem to zavídal na resetku, ty jsi to u třetího kola zavřel. Ale počkej, víš co, ono... Tam je spíš o to, že přijde ten zákazník a je, ukažte mě text 180, jak se hraje. No. Tak to je právě vždycky tak jako, jsem tam se to povede, no ale... A on se musíš vrátit tý práci, motorka, že to... dáš, vole, 60, 60, 60, faktura 1 200 000. A Borec sedí jenom s otevřenou hubou. Jestli to u mě nebylo taky třeba tím, že já jsem ještě hrál ty elektronický tenkrát, a kdybych mu něčemu musel oběhnout, tak za to jsem platil 5 korun. Jo, tak ano, ubyla šipka, že jo. Tam sedí, no jasně, šipka, jasně, no. Proto jsem nechtěl nikam. Ty máš hotelovou školu? No jasný, já jsem taky chodil do školy. Já vypadám, že ne, ale chodím do školy. Nauč nějakou, dej si pevnou do školy. Chodil jsem do školy, no. To byla střední hotelová škola, tam jsem se ještě úplně nerval, no. Tam jsem na to tak jako nějak přišel, že se jednou budu rval. Jo, když někdo utek, jako. Ne, já jsem zmlátil tělocvikáře a tím se to nějak potom svezlo. Super. To byl takový dobrý začátek, jo. To je student, vole. Kde musíš začít, vole. Takže taky úplně... Inzerát, vole. Střední škola, hledá tělocvikáře. Studuje tady ve Mula. Jo, já mám skvělé vzpomínky na střední školu. Co ty máš za školu? Udělal ty s nějakou damu hereckou nebo něco takového? Ne, nemám nic, já mám tradiční konzervatoř. Já mám homošule. Aha. Taková celá buzeranská škola. Co ti na to řekl táta třeba, když jsi šel do... Táta byl naštvaný. Já bych taky kluka zabil, ty vole. No, ale pak si nějak zvyk. Ale já jsem si zase říkal, on ze mě chtěl být fotbalistou, já jsem to taky někde říkal, a mě potom přišlo lepší, ty vole, sprchovat se s baletkama než s Řepkou, ty vole. Víš, tak no, jsem tak si vybral. To taky dává rozum. No. A jak byla prostě ta historka? Já jsem zaslech, že ty ani jako kdyby nikde neměl hrát, ale Suchoše se ti zželilo a někam tě vzal. A ty jsi měl prej trému, a tak abys neměl trému, tak si šišlal. No, prosím, dělal si ze sebe. Já jsem šišlal a Suchoš mi říká: ty vole, šišlej, když šišláš, tak jsi přirozený, že neumíš rád, takže já jsem šišlal všude, jako všude jsme šišlali, vole, tohle, tak já jsem šišlal. A to tenkrát se rozdělovala televize Nova a já tam dělal nějakýho pingla a on měl nějaký talk show ve Sukoš. A přišli mu tam jako hosti, Klíma a tyhle. A on říká: hele, když nebude, já na tebe mrknu a ty se na něco neptáš. A říkám: jasně. Tak jsem byl OK, tak jsem tam stál. A on na mě mrknul a já:
To si nic nemohl, co si dáte. Jsem tam dělal pingla. Hele, a dobrý, a pak jsme začali dělat tele. A Sukoš tam šel a říká, já bych to dělal s tím Genzerem, s tím tím. Říkám, počkej, vole, on šišla. A tenkrát Šmuclerová, to byla, že jo, pod Železným, toho Šmuclová říká, on šišla, to nemůžeme dát, vole, jakovýho šišlavýho kreténa, vole, nemůžeme dát do televize. A on říká, halejte, já mám takovýho logopeda, fakt jako špička, vole, ono to odnaučí. Za dva dny, vole, jsme šli ke Šmuclerový a říká, čekala Šmuclová, dobrý den, paní Šmuclerová, vole. Dobrý den, ty vole, ona úplně, vole, říká, dobrý den, no tak... Rád vás poznávám, a ty jsem nešišla, vole. A ona pak šla za Sukošem, vole. Skončila ta zkuska a říká, můžu na ně dostat číslo, abych tam poslala zpráva, že? Na toho doktora, vole. Jo, to takže, bylo fakt jako to. Tak, takhle ty se dostal k tele. No, takhle to bylo. No. My jsme se znali jako s Michalem dlouho, že? Já říkám, já jsem studoval na Harapese a on na Bartošku, vole, takže to máme, jak jsme se tam potkávali. Na no, a ty vlastně, ty jsi začínal hrát asi v Čechách, ne? Takže jsi začal taky hrát na ty elektronický, ne? Který jsou menší. A hraje to trošku jinak. Jasný, že hraje v Čechách, ne, do Polska nedohodí, ty vole. A to mám kousek. No, jasně. No, do Polska to má, ale teď jsou zavřený hranice, takže tam jako kdyby špatně jezdí. Jaký to byl, jsou aj lehčí šipky, jaký to je přechod na ten tvrdší terč? Hele, takový nějak, já osobně s tím takový zas problém nemám. Jako 3 gramy na šipce není zas tak hrozný, jo. Báčáli 18 gramů. 3 gramy na hajzlu, to je problém. 3 gramy, tak někdo hraje s 16-kama, to jsou až 20 jedničky. 16 no. Třeba na ty softové šipky a já mám 21 ty stýlový, takže zas to není tak divoký. No, takže nemám problém s tím takový. Ale je fakt, že posledních 5-6 let už ty elektronicky jsem snad ani nehrál, možná dvakrát. Vůbec, no. A člověk už má na to počítání, když to máš na 3 kola, už to všechno asi... Já už to mám to... dobrý to, že právě, že jsem vlastně začal na tom sisalovým terči a už jsem si to počítal jakoby no od začátku. No protože najednou oni, ty kombinace jsou brutální, jo. Triple 20, vole, double 18, vole, pak no. A já tam říkám, jak to mohli, jako, ty, oni tam jsou, nemají blok nic, vole, že jo. Říkám, jak to můžou dělat, vole. Jo, no, tam je ale... největší pruser to, že máš třeba, víš, že máš 74, potřebuješ hodit 3x na 42 na 32 a ty hodíš 3x9 vedle. A teďka musíš a musíš ho hnedka naskočit a musíš připravit tu další šipku a doužit, jako, že jo, takže jako... samozřejmě... V životě pomohli, jo? Protože lidi si říkají, vymlácený debil z klece a pak přijde třeba do banky a někdo ti řekne 4x1976 hned a ona na tebe kouká, úřednice, jakože to takhle hnedka vysek. Naskočilo, jo? A prostě 4x19, ta velká... Ale on by to mohl dělat místo toho frajera, jak to počítal. Juju! To kolera, jo? Novej raz bude, jo? No tak my ho máme i v Octagonu, že jo? Máme Bruce Buffera, že jo? Takže oni to bys mohl dělat ty s tím tým hlasem, ty vole. To bych mohl, no, ale. Vy to máte o víkende. A tak ty teďka... Helus! Ty teďka moc té práce asi nemáš, víte? Ale nemám a snad se to zlepší. Jako, tak samozřejmě nestěžuju si, co mám dělat, ale tak proto jsem si udělal tady to a říkám, ruce mi neupadnou a tak jako... Ten kiosek, tam fakt jako trávíš nějaký čas, no, jasně, jo? Nebo jasně, jasně. Uděláš tři palačinky, pak se jdeš fotit. Bo. Jo, no. A ty jsi teďka rozdělil celkem, já jsem byl jednou v Tiki-Taka a tam jsem byl zrovna se Sukošem no. A on vůbec, ten nevěděl ani, co je WhatsApp, sociální sítě a tohle, vidím, že vy oba teďka najednou rozjíždíte Instagram no, a tohle na starý bránil hodně, já jsem to nějak začal jsem to spíš jako z nějaký věci, že jsem musel, protože mám od jedné firmy, máme stejný auto, tak jsem musel to s tím začít, ale... Ale je to takový zvláštní, jak jsme starý, tak... To tady klidně můžeš zmínit, odkud máš auto, klidně tu mototechnu... Sáček, ale ty máš ještě a větší, ale... Tak jsme to nějak jako si udělali, ale ten svět, my jsme starý lidi, nebo ne starý lidi ve středním věku, tak už to, já to jako nechápu, jo, jako a že lidi ráno vstanou a ukážou tam, jako že si udělali míchaný vajíčka a tyhle ty věci. Nebo palačinky, ty musíš palačinky po ránu dělat. To tam musím dát. Palačinky, že jo, zvutilo. Stanou se někdy takhle dny, že prostě člověk to cítí, že tu formu nemá, nebo stres, dokáže někdo rozhodit, jsou tam nějaké jako fígle, že do tebe schválně vrtaj při těch šipkách? Jsou různý typy hráčů, který prostě vidí, že jako úmyslně prostě zpomalujou, zrychlujou, že to tempo tam prostě mění, anebo dělají takový nějaký věci, škrtají tam křídlama za tebou u sebe
a takový ptákoviny, ale to je úplně minimum. Úplně minimum. Spíš jde o tebe, jak se cítíš ty, jak jsi prostě naladěný, jak tu palici máš nastavenou v tu danou chvíli a soustředíš se jenom. De facto, když se dostaneš do toho stavu, že prostě vidíš jenom ten triple se ti takhle zvětší a prostě to tam padá, tak ti je jedno, jestli je teplo, zima, nebo jestli tam někdo skáče, neskáče. Ale někdy se prostě do toho stavu nedostaneš. Teď jsem byl v Německu na 4 turnajích a vyhrál jsem jeden zápas za 4 dny, takže jsem byl jako mrzutý strašně. I když hra za začátku byla tragická, první turnaj se mě vůbec nepovedl, pak jsem to zlepšil, byl jsem jako spokojený, ale stejně jsem nevyhrával. Ale prostě to k těm šipkám patří, no, ty hráči tam jezdějí prostě půl let, ty letitý, to je prostě šílený, takže pořád jsem tam úplnej jako nováček, když to řeknu, jo, takže no, tak máš pořád sbírám zkušenosti. Dlouhou kariéru, že jo. Jediný, co mě teda u těch tvrdých šipek chybí, to zvonění. Nechybí ti to zvonění, když to tam zařve to bingo, když to třikrát zazvoní? Nechybí ti to trošku? Ne, nechybí mě to, protože tam ti to zařve ten koler na tom pódiu. No, to je zase možná lepší. A to se úplně orosí, když to zařve, když poprvé prostě. Já jsem si dřív, když jsem hrál úplně prvně třeba European Tour, vyhrál jsem kvalifikaci na European Tour, to jsou 13 turnajů, prostě většinou Německo, Holandsko, něco tady okolo. A když jsem prostě se poprvé postavil na to pódium a říkal, tak aspoň hodit tak 180, aby mě to tam zařval prostě, jo. Takže to je prostě, to jsou takové věci, které se teda fakt neomrzají, to je teda úžasný. Já to mám, jak to vidím v televizi, jak tam, že to zavře na 9, tak já, že to přeju každému, že to musí být strašný. No jo, no to určitě, jo, to člověk, to je... když to má na 9 šipe, tak fandí někomu, koho ani nezná. No, jasně, jo, no, jasně. Jenom, aby to tam, to je fantazie právě v té Anglii, že prostě tam ty diváci chodí, ne se dívat na hráče, ale my se chodí dívat na šipky. Takže jasně. Prostě ta hala, mají třeba nějaký vyloženě vytipovaný oblíbence nebo ne, ale většinou ty lidi kolikrát se tam jdou prostě bavit a koukat na ty šipky jako na celek. Takže oni, národ, ty Angličané, jo, takže oni prostě oni to žerou a oni to hltají a fandí a fandí a fandí. Ale poslali to syna pryč, jo, ale to je pohodě. No to on utekne. Já vím, je to poslali. Ale Angličané jsou hrozně přející národ. Viděli jste třeba film Eddie the Eagle? Ty vole, ten frajer byl v Čechách, tak ho ukamenujou. On nikdy nikam neskočil a všichni mu fandili, všichni ho burcovali. To je pravda. No, prostě Angličani jsou strašně přející národ. Ale to znamená, že v Anglii nemusíš nic umět a seš miláček. No, proto mě to tam tak šlo, to je že jo. Kolik, 15 let? 15 let jsem se tam držel. Já musím do Anglie. Přijel jsem do Čech, ty vole, všichni na mě, ty vole, že je zase vémula. Hele, já jsem nadšený rybář a akvarista a tebe prej taky začal bavit rybaření a voda, ale od té doby, co ses někde rozmlátil, ty ve vodě. Ale já jsem se rozsekal úplně jako opravdu na těch, na kaperdách. A na kaperdách vzalo mě moře a vytáhli mě jako polomrtvýho. Měl jsem prastý patro, 4 zlomeniny takhle jako v tom, v lebce. A jenom to musel zastavit, protože to se většině, ale mám v hlavě na stranu, aby netekli hovna. A tak jsem tam člověče vytáhl, a pak jsem se vracel k vodě. A začal jsem rybařit, koupil jsem si loď a samozřejmě už jsem, jestli chcete někdo koupit kuci, vole, na prodej, rok jsem nebyl v práci. Jo. No, žere to jako Halina Pavlovská, vole, ale v pohodě. Nechat, když tě dávají dohromady udělat nos, jak má sakvantofy? Jako sakič. To je pro mě to, já jsem chtěl vypadat jako sakvantofy. Jako... Já ho teda viděl jenom ve sprše, to nedokážu, ale chtěl jsem jenom obličejem. A pak jsem se člověče šel k vodě a začal jsem rybařit. Každý rybařil, když byl malej kluk. Já jsem se fakt jako na to dál a baví mě to. Myslím si, že mám víc prutů než Jakub Wagner. Jo? No a mám nakoupený úplně nesmysly. Opravdu, jo. Ale. Opravdu krávoviny, vole. Pak, že herci nemají prachy. Cože? Pak, že herci nemají prachy. Ty pruty jsou... Ne, to bylo ještě předtím. Jo, ještě to bylo předtím. Ještě před covidem. To bylo předtím. No a pak mi kamarád říkal, vyklízel garáž a říkal, mám tady pruty. A já jako trošku jako vláčím, ale spíš jsem feederovej. Mě to baví, když ty ryby jako nějak tak jako táš a je pouštím samozřejmě a nějak nevraždím, ale mám to rád, jako si odpočineš a sedneš Já jsem rybařinu taky dřív miloval, že jak jsem nadšený akvarista, já mám doma žraloky a sumce, já tohle mám třeba 2metrovýho sumce, tady jste někde u vody a vytáhnete metr a půl sumce a všichni, jo, ten je, a já koukám, tyjo, já mám doma většího, tak vlastně, to, jo, a když někdo 40 cm pstruh je pěkný, ale už to prostě, já tím krmím, jo, pstruhama, chodím a krmím z ruky, takže já jsem to zkazil trošku tu rybařinu. Bezvadný. Tu rybařinu sám. Ty si doma krm, my nic nechytíme, bezvadný. A ty v té nemocnici máš příhod víc? Tebe tam rengenovala nějaká těhotná paní? Někde ale jsem... to bylo na těch kaprdách a tam byla paní, která, tak jdeme na rengen. Já byl tak jako rozmácený, jak jsem tam šel na rengen a ona byla těhotná.
a stála vedle mě a jenom řekla, nedejchat. Já říkám, co se jí narodí, vole, zlatý Černobyl, vole. Protože tam stála, na mě dala tu železnou vestu a byla tam s tím břichem, takhle to udělala. No a ještě, to ještě bylo to, že nechtěl jsem zkazit dovolenou, takže jsem, to se stalo asi třetí den, takže jsem 4 dny strávil v kýbli s ledem, vole. Takhle. No a... Aspoň vidíš, jak my fajteři to máme těžký, že jo? No jasně. Není to procházka růžovou zahradou, nemáme to jednoduché. Jak si řekl, není to procházka růžovou zahradou. Dobře, nemám noze jak Sagman Tofy. No to je jasný, ale... Ne, já si řekl, to procházka. A bylo to jako takový zvláštní, když tě vytahujou... Každý říká, že máš díru na konci, že černý tunel a na konci je světlo. Já to měl úplně jinak, vole. Světlo a na konci černá díra. Nebo takhle, jak to chceš ty, no, chceš bílým to. A já to měl celý bílý, zrcadla a hrál Michal David, vole. Takže se mi nechtělo umřít, ty vole, asi. Tak jsem se z toho vyhrabal. No a vytáhli mě, mám to i na kameře, ale byla to zvláštní věc. No vypadal jsem, jak když dlužím někomu prachy, vole. Tak jsem byl úplně skřivený, vole. Když jsem si dával, banán, tak jsem se dával tady, vole, že jsem to nějak celý, vole. Tady. Mutný. Takže takhle, fakt to bylo zvláštní. No pak letíš letadlem. A jak se dostaneš do té vejšky? Au, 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 au! To bylo strašný. To bylo fakt, ty přetlaky, no. To bylo fakt to bylo nepříjemná věc, no. A naštěstí tam byla nějaká doktorka francouzská. Tak to je strašný, že já jsem ještě kouřil tenkrát. Jak máš prasklý patro, tak nenatáhneš. A jako mi to patro srostlo, oni mi ho jako dali dohromady, srostlo mi to, ale mám tam falt. Takže se takhle furt dělám, jako když si špatně vyželíš džíny, takhle. Nemám falt takový, jak tak je to takový. Tak to třeba někde nechají vyříznout ještě, ne? Asi jo, díky moc. Jo, no. Mě už se to nechce, ale mě už se to nechce jako podstoupit tady ty věci. Ale a dávali mi ještě zlomený nos, jak mi tam dávali ty, znáš, jo, takový ty vycpávky. A já udělal. A tady mi to vyjelo. Ono by se nemělo foukat, to ti pak zase... No jasně, jako ty v oči, co se děje, jo, s očima. Když foukneš, vypadáš jak Lucka Bílá, vole. Lucka Bílá, ty vole. Kurák to je. Fakt jako ostrý to je, ty vole, no. Tak když to tady taháš, pak si to odstřihneš, jak on jdeš a říkají, ty vole, co s tím, no. No, takovýhle problémy v tom sportě asi nemáte, ne? Ale občas se tam chlapi poperou, když jim nepadne šipka občas. Ne, to viděl jsem tam takový lehký jeden konflikt, ale že se tam postrkali a ono, ty sankce tam jsou strašně veliký a jak bys dělal nějaký průser, tak ti prostě stopnou a máš smolíka. Hromadu těch lidí to jenom živí, nedělají nic jiného k tomu. Takže a dostat tu profesionální licenci, to je asi velká dřina a to je vždycky na rok a každý rok to musíš nějak si vyházet? Když si vyhraješ v Q School, kde jsem mi vyhrál já v tom Německu, tak platí 2 roky, takže mě už běží ten druhý rok. A tu kartu drží 128 hráčů na celém světě, vždycky každý rok. A 64 hráčů ze žebříčku, jako ze světového, si ji prodlouží o rok. Takže já se musím dostat do 64. místa, abych si na další rok tu kartu zase zajistil. Tak, a už každý rok ji musíš prodlužovat. Když ji neprodloužíš, tak jdeš zase do ty kvalifikační školy, máš možnost si zase jako uhrát tam, ale je to strašně jako náročný. Tak to furt je lepší, já jsem si koupil lítačku, mám jenom na rok, že jo? No, tak já jsem měl na 2. A plánujete teďka něco po covidu, něco velkého, něco ale novýho? Ale velkého... chceme partičky jezdit, a což je samozřejmě koncem června a začátkem července, že máme open airy a to se nějak se to rozvolní, budeme hrát venku, což je skvělý, protože ty lidi venku jsou takový uvolněnější, než když jsou v tom divadle. Tam seš jako v divadle. Takže vy teďka vůbec nehrajete bez lidí, ne, že byste jeli bez lidí? Ono bez toho Vetlovskou to asi není. My jsme to spočítali, ale vyplatí se nám to. Online partička. No jasně. Fakt tam máme, je to všechno na stránkách, partička na vzduchu, ale už se jako fakt jako těším. A když seš jako venku, tak ty lidi tam si chodí pro pivo, víš, jako je to takový uvolněný a je to jako v klidu a oni s tebou i spolupracují, že my ty lidi taháme do hory, aby říkali témata, jaký hry chtějí vidět a tohle. Takže teďko jako začínáme a koncem června a začátkem července a pak máme srpen nějak jako ty amfiteátry. No a pak se uvidí ty divadla, že jo. Protože my už to máme obětý tu republiku několikrát, ale lidi zaplať pánbu chodí. Chodí, tak ona to je velká sranda. A ještě když se vrátím k tomu tele, jak to, mě to tak bavilo, čím to bylo, že to skončilo? To najednou už vás... Ale ono to bylo dlouho, 7 let a pak zjistíš, že se vykrádáš sám. A nejlepší byl Suchoš, který přišel jednou, asi jsme to dělali 5 let.
A on přišel a tam vždycky byly zprávy takový, jako tady se říkali. A on vzal ty zprávy, které byly asi jako třetí, jak je vzal, a dali jsme normálně jako dali za 5 let. A lidi se to nepamatovali, protože to bylo každý týden, nepamatovali, takže to normálně prošlo. A už to bylo dlouho a už jsme se vykrádali a ono taky, ono to má jako nějakou kapacitu, nebo jak to říct, a už to pak jako nešlo, víš, a ono to nejde asi na dlouho, těch 7 let bylo krásných, jo, ale... A ještě tvoříte si to všechno jako kdyby sami, anebo máte někoho, nějakýho režiu, který říká, tohle bys tam hodilo, tohle... Ale všechno, my jsme tam měli Michala Čecha, který teďkon je režisér velký, dělá velký pořady, a tak jsme ho tam měli, potom to režíroval Sokol. Aha, ten s váma byl v Partice? Sokol to režíroval, a když byla, takže to bylo jako takový dobrý, zase jako nějaká nová voda nebo krev do toho pořadu, a pak vlastně, když jsme dělali Partičku, tak jsme za ním šli a říkáme, aby to režíroval. A on říká, kluci, režírovat, já bych se to, můžu si zahrát. A říkáme, takže to vlastně bylo úplně náhodně, že on nechtěl to režírovat, my jsme to nabídli jako režisérovi. Takže takhle, ale už to bylo to dlouho a už sám zjistí, že to není tak. A taky ta doba se změnila, víš co, ono se z něčeho dělá srandu, z komoušů nebo z tohohle, ale pak se to za těch 7 let se ty věci změní. Ale zase přichází nový věci. No já ti rozumím. Babiš, půjde z toho si dělat. No jasně, no, ale... Kam jste vytratili po cestě Cardu retardu? Ten se na nějaký by ztratil. Carda retarda, hele, na něm jsem vydělal takový prachy, vole. Carda retarda, vole. Přijeli jsme do Ostravy nebo kamkoliv, vole, a on byl starší než my. A vypadal dobře, protože on cvičil, vole. Takový mameluk jako ty. A on cvičil a vypadal dobře vždycky. A já vždycky říkám, tam sedíš v hospodě a říkám, co jde, tady je Genzer, hele, pojď, vole, o 300, vole, kolik mu je? A oni, 50, vole, říkám, hovno, 60, ukáž občanku a to. A takhle jsem kasíroval prachy na to, no. Takže to bylo takový, tak jsem na něm nadělal hodně prachu, no. Ale klasická věta, hele, sporťáku, už máš chlapa, ta se vlastně vžila. Víš, jako to jsou vymysly takový, který jsou. Ta tady je dobře. No nic, já vám moc krát děkuji za účast v mojí Karel Show. My jdeme na bar a dělat ten živáček. Moc krát děkuji. Děkuji, Karel. Děkuji.